Vítejte ve středních Čechách, kde se nachází tento skrytý poklad Sány, malebná vesnička v Polabské nížině. Právě zde pro vás máme v nabídce rodinný dům s prostornou zahradou, stájemi a opravdu velkou stodolou. Uvnitř domu na vás čeká zdařile zrekonstruovaný interiér. Prostorná kuchyně s jídelním stolem, velký obývací pokoj a pro vaše klidné spaní tato útulná ložnice. Vytápění domu je vyřešeno tepelným čerpadlem, dále je zde záložní elektrický kotel a pro tu správnou romantiku budete mít k dispozici krbová kamna přímo v obývacím pokoji. Součástí nabídky je i tato prostorná zahrada s dalšími dvěma stavbami, kdy svého času jedna z nich sloužila jako stáje a druhá jako stodola pro uskladnění sena. A co z nich vytvoříte vy? Fantazii se meze nekladou. A pokud by vám tento prostor nestačil, můžete se dále realizovat na přilehlém pozemku za stodolou, který je rovněž součástí prodeje. Z obce Sány je velice dobrá dostupnost do měst Kolín, Poděbrady a Nymburk, kde naleznete bohatou občanskou vybavenost. Tohle místo rozhodně stojí za to vidět na vlastní oči. Toužíte po životu na venkově, na čerstvém vzduchu a v pomalém tempu? Kontaktujte makléře. Rád vás tu osobně provede.